Příbramský fotbalový klub právě prochází krizí. I po příchodu několika posil se týmu střelecky nedaří a góly vstřelil jen v jediném z 9 zápasů. V ostatních vyšel gólově i bodově na prázdno a proto se nyní nachází na samém chvostu tabulky. Na situaci v klubu jsme se proto zeptali přímo jeho generálního ředitele Petra Větrovského. Že to je svým způsobem taková sportovní tragédie, protože ty výsledky vypadají hrozivě. Byť některé ty výkony neodpovídaly úplně výsledkům, ale chápu, že na to se nikdo neptá. To je stejně tak v politice, v životě, ve sportu úplně nikdo se neptá jak, ale každý se ptá kdo. No a my jsme prostě zvítězili jenom jednou, takže asi nemůžu na to nic říct, že to je špatný a že to je asi nejhorší období, jak já jsem tady v klubu zažil. Chci se zeptat, sleduješ všechny ty utkání, jezdíš s týmem? Kromě jednoho jsem viděl prakticky všechny utkání, protože jsem měl nějaké povinnosti, které byly neodkladné, ale jinak jezdím cestou, takže ty utkání vidím hráče, vidím šrumec kolem týmu, takže vždycky jsem tak dělal a za těch, já nevím, 8-9 let, co jsem tady, tak asi jsem neviděl 5 utkání. Vy jako vedení klubu mluvíte trenérovi do jeho práce, nebo jak to funguje? Neřekl bych úplně, že mu mluvíme do jeho práce. Samozřejmě trenér je součástí tady sportovního vedení, takže s ním diskutujeme o hráčích, o problémech hráčů, ať už zdravotních, osobních, kdo má jakou formu. On nám třeba řekne, koho má záměr postavit, my řekneme svůj názor, ale vždycky poslední slovo tady má trenér a ať už to byl Martin Pulpit nebo Petr Rada, tak to funguje stejně. Vy jste trenéra vyměnili vlastně po několika neúspěšných utkáních, teď ta šňůra pokračuje. Myslíš si, že řešením je o znovu vyměnit trenéra, nebo že to řešení není? Nemyslím si, že to je řešení. My jsme nevyměnili Martina Pulpita jenom kvůli sportovním výkonům, ale kvůli dalším věcem. Prostě to úplně nesedlo ty strany k sobě, takže to byl taky z dalších důvodů a teď asi to nemá to cenu měnit, protože to je hlavně v hráčích, je to prostě v jejich nasazení, bojovnosti a tak jako my musíme vždycky tady začít u sebe, tak stejně tak musí hráči začít u sebe a každý musí začít u sebe, aby se něco změnilo a když to šlo s Teplicema, dokázali se dát 3 góly mužstvu, který jich dostal do té doby nejmíň za celý ligový ročník 2016, 2017, tak to musí ty v jiných zápasech a je to prostě o tom nasazení a to mi v některých zápasech chybí. Já jsem se někdo pročítal diskuze na sociálních sítích, jako například Facebook, vím, že se tam hodně opírají o tebe. Je to hodně nepříjemné, nebo ses na to už zvyknul? No tak úplně do vzduchu neskáču, to je jasný, ale na druhou stranu by mi spíš přišlo zvláštní, kdyby to tak nebylo. Já jsem člověk, který prostě je od začátku, co do toho klubu, přišel určitou skupinkou lidí pranýřovaný a prakticky, když to tam čtete, tak za všechno můžu já, potažmo třeba můj bratr, který se sportovníma výkonama klubu nemá vůbec nic společného, ale to je, beru to tak, že to je názor těch lidí a já jsem několikrát ty lidi vyzval k osobní diskuzi a bohužel ty lidi nedorazili, takže nebo naše, tak asi s tím nemůžu nic jiného dělat, ale pamatuju si, že tam některý z lidí, kteří tam teď píšou, psali třeba, když přicházel Pavel Tobiáš, že to je cesta do druhé ligy a jak je hrozný a pak ho tady vyvolávali, když jsme skončili 5. a hráli jsme o Evropskou ligu, není to tak dlouho, takže lidi prostě jsou fajn a někdy si ty názory trošku měněj, ale to je jejich právo. Facebook je veřejný médium, já jsem veřejná osoba, takže ať už to je v politice nebo ve sportu, na kritiku jsem připravený, jenom si myslím, že tohle ani kritika není, že to jsou takový výkřiky do tmy spojený s urážkama a nemám problém prostě si vyslechnout kritiku a nad každou se zamyslet, ale ta kritika musí mít nějakou úroveň. Jak se na vaše sportovní teďko neúspěchy koukají sponzoři, stojí pořád za vámi? Sponzoři za námi stojí, ale je mi úplně jasné, že to není pro ně nejlepší propagace, nicméně většina z nich to chápe, takže to je sport a ve sportu nejde být jenom úspěšný, to nejde ani v jiných odvětvích, takže my teď procházíme neúspěšným obdobím a snažíme se, aby nebylo dlouhý, protože už to docela dlouho trvá, aby jsme se zase odrazili k lepším. Vy jste teď nedávno získali do týmu útočníka Štěpána Kacafírka, který vlastně Příbram popravil v poháru, tuším, že 2 brankami. Jak se vůbec zrodil tady ten přestup, protože přece jenom se jedná o 3. ligového hráče? My jsme přemýšleli, zejména Jaroslav Starka se synem Honzou, to byl hlavně jejich přestup, tak jsme chtěli posílit útočnou řadu, protože sám jste říkal, že ty góly nám moc nepadají, moc neskorujeme, takže jsme chtěli zvýšit konkurenci v útoku. A zrodil se v kolegu z vedení tento nápad, takže ho vytipoval zejména Honza Starka při tom utkání, které se zmínil, takže jsme mu to nabídli a
a věřím, že jsme mu tím splnili sen a teď je to na něm, jestli chytne ligovou šanci, zapače si a v lize už ve svých 27 letech zůstane, nebo se zase potom vrátí do třetí ligy. Teď v sobotu vás čeká tým Karviné, což je nováček v nejvyšší lize, ale i tak se pohybuje ve středu tabulky. Co od toho utkání očekáváš? Já bych nechtěl říkat, co očekávám, bych chtěl spíš říct asi, co si přeju. Tak přeju si, aby jsme dali rychle gól, aby jsme zase na ten gól nečekali dlouho, aby trošku měli hráči sebevědomí, protože když už jsme ten gól Teplicím dali, tak jsme přidali dva další. Myslím si, že teď je to hodně o psychice a aby jsme prostě tam vykročili rázným krokem, aby jsme se právě už v Karviné odrazili k lepším výkonům. Zeptám se teď na jednu takovou nepříjemnou otázku, ale už se u vás třeba ve vedení hovořilo o možném sestupu do druhé ligy, nebo přemýšlíte o té variantě? No, tak to ani není tak, jestli to je nepříjemný, to je spíš realistický. My jsme i minulou sezonu se o tom bavili, když jsme měli za, myslím, že to bylo Petra Čuela, po 7 kolech 2 body, pak přišel Pavel Tobě a 4x jsme zvítězili a nakonec jsme do 30. kola hráli o Evropskou ligu, přišli jsme asi kvůli 7 minutám o ní. Takže ono, to je, nebo to byla předminulá sezóna, pardon, ono vždycky na to koukáte, ale samozřejmě zbraně neskládáme a nad druhou ligou ještě moc nepřemýšlíme, protože prostě chceme se poprat o tu záchranu a víme, že ten návrat je těžký a chtěli bychom, aby Příbram nejvyšší fotbalová liga zůstala. My jsme se bavili už o těch fanoušcích na Facebooku, že jsou tam ty určité výkřiky do tmy a podobně. Chci se ptat, jsou ty výsledky týmu nějak, zrcadlí se nějak ty výsledky v návštěvnosti zápasu, nebo vás naopak ten tým, ty fanoušci chodí o to víc podpořit? Mně přijde, že to je pořád tak nějak stejný. Já si myslím, že tady úplně nefunguje klubismus, že tady nejvíc lidí přijde na Spartu a na Slavii a ještě se fandí těm soupeřům. Ale když zrovna včera jsme se bavili s kolegy v klubu, že když jsme hráli první polovinu tabulky, že možná o pár set lidí chodilo víc, já nevím přesně, ale že by teď chodilo méně nebo víc, přijde mi to stejný, že prostě chodí ty věrný a potom se někteří přijdou podívat na ty úspěšnější mužstva, ale přál bych se, aby to bylo jednou třeba jako v Německu, kde se nechodí na soupeře a kde se chodí na to domácí mužstvo a fandí se mu pořád. Pamatuju si, když se vstupoval z Premier League Reading, jak tam bylo vyprodáno asi 30 000 fanoušků a zpívali mu tam na rozloučenou z nejvyšší anglický soutěže chorál. To se tady moc neděje, ale tam prostě my bychom se chtěli sportovně srovnávat s mužstvama ze západní Evropy, ale my bychom taky měli se zamyslet nad tím, jestli se můžeme jako fanoušci a lidi kolem srovnávat stejně tak jako s fanouškama v západní Evropě. A moje poslední otázka, co bys chtěl vzkázat fanouškům první FK Příbram? Chtěl bych jim vzkázat to, aby věřili stejně jako věříme my a aby fandili, protože když hráčům nadávají a urážejí nebo urážejí nás nebo trenéra, tak já vím, že to třeba je nějaká frustrace a dovedu si představit, že jste naštvaný při tom utkání, že tam určitě nechodíte na ty výkony, které jste třeba naposled viděli, ale věřte tomu, že tím, co uděláte, tomu nepomůžete, abych vás chtěl požádat, abyste zatli zuby a abyste nám pomohli k tomu, aby jsme se odrazili společně s vámi a i díky vám k lepším výkonům.